Libore, gratuluji k podpisu nové smlouvy. Jak to vnímáš? Děkuju, vnímám to velmi pozitivně, jsem za to rád. Smlouva se řešila už delší dobu a tato sezóna si myslím, že nebyla úplně tak úspěšná, jak bych si přál, jak by si přáli určitě kluci a celé vedení. Takže jsem za to rád, že jsem dostal tu důvěru tady v těch dvou sezónách, abych tomu klubu pomohl co nejvíc. A nemyslel jenom na ten sestup, ale postupnýma krokama a s pomocí kluků jsme se dostali třeba do playoff. Načneš ve Zlíně 11. sezónu. Víc než kterýkoliv jiný brankář ve Zlíně. Máš tady nejvíce zápasů. Co to pro tebe znamená? Pro mě to znamená obrovský moc. Když sleduju NHL, golmany jako Price, Henrik Lundqvist, byli spojeni se svýma klubama jako New York Rangers, Montreal. Mně se to líbí tady, že v té české extralize ve Zlíně jsem taká stálice a chtěl bych být tomu klubu co nejvíc nápomocný v dalších sezónách. A doufám, že po těch dvou sezónách budu mít také výkony, abych podepsal další smlouvu a podával ty nejlepší výkony za tady ten žluto-modrý dres. Vím, že tahle otázka zazněla už tisíckrát, ale jak jsi vlastně vnímal celou tu letošní sezónu bez fanoušků? Tak i když tady u toho videa to vidíte, že mi není ani pomalu poznat, protože mám roušku přes celý obličej a je to velice těžké v tom, že jsem se díval teďka na nějaké videa se střihy, jak se radujeme po těch zápasech a je tam spousta lidí a užíváme si tu výhru a teď je to tak, že když se nedařilo, tak nám nebylo nikdo pomoci tomu, aby nás tady na tom domácím ledě podpořil, protože přece jenom tady máme neskutečnou atmosféru a já si toho vždycky neuvěřitelně vážím. A i když jsem člověk, který sobě nedá nic zadarmo a zlobím se na sebe za každou chybu, i maličkou třeba, tak přece jenom, když je tady ten fanoušek navíc a pozbudí nás, tak to přidá víc, než když se sám motivuju do toho zápasu, takže je to strašně specifické a těším se třeba na další sezóny, že budeme spolu a budeme vyhrávat a uděláme tady takovou tu nedobytnou tvrz, jak to tady bývalo doma ve Zlíně. Co tě motivuje do následujících sezon? Tak, jak jsme se o tom bavili, to, že letos to vypadá velmi velice těžké, ještě nechci házet vidle do žita to playoff, to bych chtěl si přel velice moc, aby jsme postoupili do playoff. A pak druhá věc je to, že by měla proběhnout rekonstrukce celého stadionu a na to se těším a myslím si, že pro lidi tady ve Zlíně už si to zaslouží. Přece jenom máme starší vybavení a starší ochozy a pro ty lidi, když navštěvujeme ostatní stadiony, tak si to zaslouží, protože máme tady širokou základnu fanoušků a ten komfort pro ně si myslím, že je důležitý, aby si to užívali o to víc, než to bylo teď.